Vítám slušně a dneska tu hraju Rivals s mým kámošem Dominikem. Jsem tady zpátky. Tak. A jdeme si to rozdat. Minule jsme prohráli. Jo. To nevadí samozřejmě. Jo. My jsme totiž uklouzli. My jsme prohráli kvůli tomu, že Lukáš uklouznul a já taky. Víte to? Ne, se omlouváme. já za to nemůžu, mně se potila ruka, já za to nemůžu. Za to můžou ty hráči, kvůli ním jsem se potil, víte? Víte, Lukáš je strašně hodnej, že on chtěl, jak rok nenatáčel a ti pomoct vyndat z toho záchodu, tak on chtěl, že ho natáčet a je moc hodnej, protože vás Dominiku, co mileš, jaký hajzl, vole? Já jsem nebyl v hajzlu, no ty budeš hajzl za chvilku. Ty byli záchodky. Pojď! Jo, arenu. Ne, Jo, já nechci construction. jo, pojď! Luky, jo, já to mám. Luky, víš, co mám? Já. Tak a vidíte, vyšupky! Ne, já chci. Domčo, neskákej Luky, tam. já jsem zase umřel. Domčo, neskákej tam, to je na hovno. Ale oni mají autoshoty. To je jedno. To taky. Lukáš má taky autoshot. Au, Luky, já jsem to poslal do... Oni spamují, anebo používají. Co? To bylo... On má RPGčko, Luky, poslal. Za tebou. No, neskákej. Jo, neskákej. Já jsem mu totiž Lukášovi řekl, ať vyhraje a kvůli mě vyhrál všechno, jinak bych prohrál. Dominiku, co meleš? Já jsem je zabil. Tak jdeš... Kam skáč? On nezabil kvůli tomu, že jsem to řekl, jinak bych ho. Dominiku, přestaň komentovat všechno. Ne, oni mají sniper. Zabij toho blbečka. Schválně za to. Já nechci prohrát. Já nemám nervy s tebou. Bacha, ty kokos. Vajíčko. Lidi, v dnešním videu se pokusíme mluvit co nejméně sprostě a teďka mi ty kundi, vymrdaný. Koukej, já jsem strašně moc dobrý. Kamo, Jako, třeba jsem strašně moc chytrý a koukni, co teď udělám. kamo, když To je aura 3000. aura minus milion, vole. Minus aura nekonečná. A já jdu vysnajpit. Šunky. Pojď, jdeme oba dva sniper. Jeden má vínco, druhý má RPGčko. Teď doslova vidím. Oni tam kempy. Jsou pod tebou. Co se tu děje? Ty šunka. Co se to tam děje? Ta šunka mě bouchla. On se tam mrdá. Kamo, to je normální, jeden youtuber tam mluvil o prcání a o šukání. To se vypijete, víc. Šunky. Luky, oni furt chodí do nějakého podzemí. Ty víš, co je tady čeká. Pojď, neumíš to trefit. Neumíš to. Luky, já se řeknu zase. Oni se, že Luky, to jsou nejlepší spameři, který jsem kdy viděl. Na světě. Spameři 3000, kurva. Prostě to je. Kamo, ty se mi budeš smát, jo? Ty se mi budeš smát. Se podívej, kolik mají levelů, vole. Luky, půjdem ty a já proti Sašovi. Klidně.
on bude taky natáčet Kde jsou ty a budeme přitom natáčet taky. Dneska budou lidi jenom 3 videa, možná i 4 a možná i 5. Kdyby mě nebylo kole. Což mě nebolí. Nebojte se lidi. Samozřejmě to nebolí. Jeden zdechnul. Jsme na Luky, napiš se na social private